Dobrý den, vážení diváci. Dnes jsme si pro vás připravili několik informací o rekonstrukcích panelových domů a o moderním a úsporném bydlení. O rozhovor jsem požádala pana inženýra Aleše Trojana, obchodně technického ředitele firmy, která rekonstrukce panelových domů v České republice na klíč realizuje. Dobrý den. Dobrý den. Pane inženýre, jak je taková rekonstrukce časově náročná? Tak rekonstrukce panelového domu má dvě etapy. Etapu přípravnou, tam zajišťujeme posudky, energetické audity, zpracování dokumentace, přípravu a zajištění potřebných povolení a přípravu a zajištění financování, úvěry, státní dotace a podobně. Tato etapa trvá 3 až 4 měsíce a je výhodné s ní začít co nejdříve. Druhou a důležitou etapou je vlastní rekonstrukce a tato trvá od 2,5 do 5 měsíců, záleží na rozsahu této rekonstrukce. Při takto velkých rekonstrukcích je určitě potřeba pohlídat spoustu detailů. Tak to určitě. Například při aplikaci zateplovacího systému je nezbytně důležité dodržet všechny technologické postupy, aby jsme zachovali jeho maximální účinnost. Jaké práce se v rámci rekonstrukcí provádí? Tak v rámci rekonstrukce exteriéru panelových domů provádíme zateplování a rekonstrukce střechy, výměnu oken, rekonstrukce lodí, rekonstrukce vstupů do objektu a vlastní zateplení obvodového pláště. Dále jsme schopni realizovat střešní nástavby za velmi výhodných podmínek. A co cena rekonstrukce? Tak cena je individuální a záleží na rozsahu a vybraném řešení vlastní rekonstrukce. Já vám děkuji za rozhovor. Naschledanou. Není zač, naschledanou. Vážení diváci, já vám děkuji za pozornost a těším se u dalšího pořadu o moderním bydlení. Naschledanou.